Nejvytíženější dálnice v Česku se modernizuje za plného provozu. Na Vysočině po ní denně projede průměrně asi 35 000 vozidel. Počítejte s tím, že provoz na opravovaných úsecích bude sveden většinou do dvou jízdních pruhů v každém směru. Levý pruh bude užší, pro vozidla široká maximálně 2 metry. Například při opravě mostů může být provoz přechodně zúžen až do jednoho jízdního pruhu. Zopakujte si proto pravidlo ZIPu. Tam, kde je jasně a zřetelně ukončen jízdní pruh, se mají vozidla řadit střídavě. Do průběžného pruhu se zařazujeme až bezprostředně před zúžením. Pozorně sledujte dopravní značení. Jeho přehlédnutím můžete způsobit problémy sobě i ostatním. Sledujte aktuální informace o uzavírkách a omezeních na dálnici. Někdy možná uvidíte výrazné problémy, například několikahodinové kolony. Pokud je to možné, v takovém případě raději cestu odložte nebo zvolte jiný dopravní prostředek.